Rádi bychom pokračovali v našem nabitém programu. Čeká vás krátká úvaha pana Adama Černého na téma nutnosti zachování médií veřejné služby. Poté bude hlavní večerní debata o nutných změnách zákonů za dobře zastoupené poučené veřejnosti. A potom rádi předáme cenu ARAS. Pro vás bude překvapení, kdo ji získá. Takže jsme-li všichni usazeni, předávám slovo panu Adamovi Černému, využijeme jeho přítomnosti a dozvíme se něco o nutnosti zachování médií veřejné služby. Předávám mikrofon. Děkuju za pozvání. Zároveň budu vítat průběžně všechny další, kteří už získali dostatek kyslíku. Je mi velkým potěšením tady vystoupit v takhle zvláštní atmosféře neustálých odchodů a příchodů, ale to podstatné je, proč jsem rád, že byl pozván, že jsem byl svědkem debaty, leckdy urputné, někdy méně urputné, ale hlavně debaty, protože jsem měl velice intenzivní dojem poslední dobou, že dva tábory jakoby zaujímaly kruhové obrany a v takové atmosféře se těžko hovoří. A takže je vlastně dobře, že nějaká debata vůbec bude. Co se týče toho tématu, které jsem dostal jako zadání, nezbytnost médií veřejné služby, já bych začal vlastně tím, co jsem se ptával adeptů novinářství na začátku, a když mě ta otázka kdysi napadla, tak jsem si musel přiznat, že je jedna z nejhnusnějších, která existuje. A ptával jsem se adeptů zhruba, kde v sobě berete tu opovážlivost, to oprávnění, že budete něco do novin, rozhlasu, televize vyprávět, sdělovat, líčit, hodnotit, tvrdit. Takto postaveno se to nedá skoro na to odpovědět, protože každá odpověď bude znít zpupně. Takže kudy z toho ven, a odpověď zní jednoduše, zdá aspoň z mého hlediska, ve chvíli, kdy zazní slovo služba. Protože novinařina, aspoň tak, jak já ji vnímám, je službou divákům, čtenářům, posluchačům, tak jako prozaicky řečeno, instalatéři se starají, aby fungovala elektrika, odpad a já nevím, co všechno, tak novináři by se měli starat o to, aby docházely informace. Mluvíme-li o médiích veřejné služby, tak aby nejenom byly informace, ale aby byly hodnoceny, zasahovány do kontextu, aby program, který bude v médiích veřejné služby, splňoval ony nároky, které jsou tak, aspoň z mého hlediska, nepříliš dostatečně definovány v zákoně, nicméně musí být respektovány. Co je důvodem pro nezbytnost, nebo sílícím důvodem pro nezbytnost médií veřejné služby, je stav médií obecně, protože média obecně, zvláště ta tradiční, která znám nejlépe, jako jsou noviny, ale už jsme tady slyšeli náznaky, že se to vztahuje třeba i k televizi a rozhlasu, je, že ty dosavadní modely přestávají fungovat, přestávají být dostatečně úspěšné. Byla tady jenom nepatrný náznak zmínky o tom, že generace mladých lidí řádově 20+, sleduje média úplně jiným způsobem, ať už se jedná o noviny, o televizi nebo cokoliv dalšího. Prostě ne tak, že by sledovali hromadně něco podle nabídnuté programové skladby, ale tak, jako můj syn si najdou to, co potřebují tehdy, kdy je to zajímá. To bude velká zkouška pro veškerá média a pro média veřejné služby rovněž tak. A protože média veřejné služby, aspoň v naší republice, mají tu výhodu, že jsou financována ze zvláštní daně, která se jmenuje koncesionářský poplatek. Tím pádem nemají takové starosti, jako mají komerční média, která musí žít ze zisku, když třeba nesledují primárně komerční zájem, jako jsou třeba, řekněme, Hospodářské noviny, kde pracuji já, tak ty média veřejné služby vlastně bude s tou krizí médií, která určitě brzo neodezní, bude na ně kladen mnohem větší nárok na to, aby plnili svou roli. Budou muset možná někdy trochu suplovat to, co prostě ta klasická média prostě nebudou stíhat. Padlo o tom tady několikrát zmínka včera, o tom byla výborná debata v České televizi v souvislosti s evropskými volbami, kdy
jediní zpravodajové, kteří sedí v Bruselu a něco přináší do České republiky o tom, co se děje v jakési vzdálené Evropské unii, kterou jsme, jejíž jsme součástí, tak jsou jenom tři zpravodajové, a to jsou zpravodajové milí veřejné služby, protože ty jediná si to mohou dovolit. A dokonce by se dalo dovodit, že vlastně ze zákona je tam musí mít, dalo by se říci. Je to sice zprostředkovaná argumentace, ale určitě platí. Žádné jiné soukromé médium si to prostě dovolit nemůže. Ne proto, že by to nepokládali za důležité, i když mnozí vlivní lidé v médiích jsou tací, kteří by mohli zopakovat výrok jednoho z editorů České televize, který doufám už nepracuje, který říkal, přece si nenechám zaneřádit hlavní zpravodajskou relaci nějakou s Evropskou unii. Tak takový lidé jsou i v těch neveřejnoprávních médiích. A tak vracím se k té myšlence, že veřejnoprávní média vzhledem k narůstající krizi médií budou jejich význam a odpovědnost bude vzrůstat. Tady po slově služba máme slovo odpovědnost a zase jsme u toho, že je to placenost z té zvláštní daně a je otázka, jak ta odpovědnost má být vykonávána, zprostředkována, jak má fungovat. A to bude předmětem debaty lidí, kteří sedí tady za mnou. A myslím si, že ačkoliv ta letošní volba nebyla, řekněme, neměla tak dramatické a zvláštní kontury, jako měly některé volby předešlé, tak to nic nemění na tom, že aspoň z mého hlediska ten způsob výběru volby členů mediálních rad není zdaleka vůbec šťastný, že by bylo na místě hovořit o tom, že nejenom je nutný ten demokratický základ, že by měl mít možnost každý, ale na druhou stranu bychom měli klást důraz na slovo kompetence a zároveň také odpovědnost. Tak já budu rád, když se o tom něco dozvím. Děkuji vám. Děkuji panu Adamovi Černému za jeho úvahu. Nyní bych rád předal slovo paní Lucii Opálenské, která si představí své panelové hosty a povede profesionálně svou část debaty. Jenom chci říct, že my v ARASu a společně s FITESem za to chceme poděkovat. Nechceme čekat, až jak se věci budou vyvíjet. Rádi bychom byli jedním z těch impulzů a přijměte prosím tuto debatu na dané téma jako náš vklad do lepší budoucnosti českých médií. Předávám slovo. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Já vás tu srdečně vítám na té dnešní hlavní debatě, jak za sebe, tak ale především za ARAS a FITES, které společně tuto debatu organizují. V minulých letech už podobných debat proběhlo, se uskutečnilo několik, takže my v mnohem navážeme, a to především ve věci obsahu, tedy o tom, o čem bude řeč. Mělo by to být především otázka způsobu voleb do rad médií veřejné služby, novelizace mediálních zákonů, tak jak konec konců tady vidíte napsáno, ale zřejmě, nebo já doufám, že dojde i na otázku tlaku politiků či vlivových podnikatelských skupin, nebo jakkoliv na nezávislost vysílání médií veřejné služby a případně na kvalitu toho vysílání, protože ta bývá často také předmětem kritiky. Já vám představím dnešní hosty, ač je všechny znáte, ale pro pořádek vítám zde první náměstkyni ministryně spravedlnosti, advokátku Hanu Marvanovou, která je nezávislá, ale spolupracuje s ANO. Dobrý večer. Vítám tu první náměstkyni ministra kultury, Kateřinu Kalistovou za ČSSD. Vítejte. Dále předsedu volebního výboru Poslanecké sněmovny parlamentu, pana Martina Komárka, poslance za ANO. Vítám tu generálního ředitele České televize Petra Dvořáka. A z řad mediálních odborníků a publicistů zde také srdečně vítám Václava Žáka, vysokoškolského pedagoga, který ale zůstává v publiku, Milana Šmída. Dále teatrologa Vladimíra Justa. A také Jana Šterna, scénáristu, režiséra, producenta. No a zatleskejte také sobě, protože já doufám, že v publiku mezi vámi sedí dostatek autorů, autorek, pro které konec konců tato debata je, takže vězte, že se budeme snažit vás co nejdříve zapojit
Když budete se chtít na cokoliv ptát, kteréhokoliv z hostů, tak prosím, stačí se přihlásit. Jsme tady od toho. Tolik na úvod a já bych si nyní dovolila jako první předat slovo paní Kateřině Kalistové, protože rezort kultury má mediální zákony ve své gesci, tak bych ráda věděla, jestli byste mohla vysvětlit, co vlastně váš rezort hodlá měnit a jakým způsobem a proč. Je známo, že chcete novelizace mediálních zákonů předložit v první čtvrtině příštího roku, jestli se nepletu. Takže máte slovo. Dobrý večer a děkuji za slovo. Je tomu skutečně tak, my hodláme připravit novely těch třech hlavních mediálních zákonů, zákon o České televizi, o Českém rozhlasu, o provozování rozhlasového televizního vysílání. První kvartál příštího roku je termín, kdy by ty novely měly jít na vládu, nikoli do sněmovny, takže teprve do vlády. My bychom se tam kromě různých technických a praktických věcí, které vyplývají už z té praxe regulátorů, z judikatury, zejména Nejvyššího správního soudu, jsme se samozřejmě chtěli dotknout i tomu, co vás tady trápí asi nejvíce a o čem už planou debaty několik let. A to je způsob volby a uspořádání mediálních rad České televize a Českého rozhlasu. V minulých dnech nebo týdnech vznikla na Ministerstvu kultury pracovní skupina, paní doktorka Marvanová, pan předseda Komárek, jsou tam například členy této pracovní skupiny také, pan generální ředitel České televize také, abych na něj nezapomněla. My jsme se sešli prvně 16. května, my budeme připravovat ty zákony nové, nebo ty novely, ale samozřejmě klademe si vyšší cíle, my jsme chtěli, aby to prošlo nějakou veřejnou diskuzí, tak jako se to diskutuje tady, tak už, aby jsme třeba i s vámi mohli už tu diskuzi vést nad konkrétními návrhy, které vzniknou na té úrovni pracovní skupiny. Samozřejmě nové uspořádání a nový způsob volby těch mediálních rad veřejnoprávních je vynucen, už je tady určitá společenská poptávka. A když už my se do toho budeme pouštět, musíme si zodpovědět dvě základní věci nebo vypořádat se s dvěma základníma věcma. Ta první je vlastně změna způsobu jmenování, aby tedy tam mohli jmenovat své zástupce nějaké společensky relevantní skupiny přímo, čili aby to nebylo zprostředkovaně přes Poslaneckou sněmovnu. Ten důvod je, i kdyby tam žádnému ovlivnění nedošlo a vše nebo nedocházelo a vše bylo křišťálově čisté, tak ta celospolečenská situace už je ale taková, že samozřejmě tenhle způsob volby už vrhá negativní světlo už na tu radu, že už je to a priori vnímáno jako spolitizované, pak na ty politiky, kteří je volí taky, protože se zase řekne, že ty chtějí zase ovládat média veřejné služby, a potažmo tom prostě není příznivé ani pro Českou televizi a Český rozhlas, kde pak může vznikat jakoby nějaká diskuze o tom, zda je správně vykonáván dohled nad médii veřejné služby, nad jejich hospodařením a tak dále. Dobře, máte tedy už nápad, jak to udělat? No, já se k tomu dostanu. Druhou základní otázku, kterou si musíme odpovědět, je profesionalizace těch rad, které nemají svoje odborné zázemí, nemají svůj rozpočet. Podle mě se mnohdy nekompetentně vypořádávají třeba se stížnostmi, které jim chodí. Tam by pomohlo, kdyby měli právní subjektivitu. Takže to bude další věc, kterou my se budeme muset vypořádat při přípravě těch zákonů. A takové konkrétní věci, praktické, tam budeme, kromě samozřejmě těch relevantních skupin, což bude asi prostě nejtěžší věc, je nějakým způsobem se na nich dohodnout, budeme muset uvažovat o počtu členů, zachovat, nebo prostě budeme možná muset zvýšit ten počet členů, jaký tam bude způsob odvolatelnosti těchto členů, protože například někdy i v Německu ty organizace si můžou prostě bezdůvodně odvolat toho člena, který tam byl jmenován, což třeba mně se moc nelíbí. A jestli to bude čestná funkce, nebo jestli to bude funkce placená, to je další věc, která se musí vydiskutovat.
aby přesto, že tam budou jmenovány nějakými společensky relevantními skupinami, na kterých my se dohodneme, tak to ale neznamená, že tam nemůže mít nějaký skrytý politický vliv, který třeba byl vysledován i v Německu a vedou se tam o tom debaty, a to například prostřednictvím nějakých neziskových organizací, například třeba nějaké ekologické sdružení, kulturní svazy a podobně. A to jsou ty neziskovky, které jsou závislé na veřejných rozpočtech. Takže tam musíme zacházet s tím taky velmi obezřetně. A samozřejmě potom je to nějaká historická blízkost různých společenských organizací k politickým proudům. Může to být odbory levice, tradičně zaměstnavatelé pravice a podobně, a je jich určitě víc. Takže my všechny tady ty věci musíme jakoby vzít v potaz, aby sice to sice do toho nebude mluvit poslanecká sněmovna, ale aby se nám tam politika nedostala jakoby od někud odjinud. A vlastně, když se nám to podaří a budeme moct za pár let říct, že ty rady fungují jako lobbysté za společnost a nikoli jako společnosti lobbystů, tak jsme to udělali dobře, ale to my teďka ještě nevíme, ale doufáme v to. Děkuju. Zní to dobře, ale promiňte mi ještě doplňující otázku. Je tedy cokoliv ohledně způsobu voleb radních do těch mediálních rad, je cokoliv, v čem už máte jasno, a neberte si to osobně, ale v čem už jaksi víte, co se má změnit a jak? No, chtěli bychom, aby se tam volili ty členové těch rad přímo nějakými relevantními společenskými skupinami, které my definujeme, a už máme třeba tady ty problémy, které víme, že musíme řešit při přípravě toho zákona. Čili jaké problémy už konkrétně my musíme řešit, tak aby se nám ta politika třeba nedostala z jiné strany. A já jsem ty body tady říkala, to nebudu opakovat. Ale asi snad jsem to pochopila správně, že se přikláníte k tomu, že bude taxativní seznam nějakých organizací, které tady budou přímo ty kandidáty posílat do rady. No, byla bych tomu ráda, myslím, že to tak bude. Děkuji. Děkuji paní Kalistové a nyní prosím, aby se slova ujala Hana Marvanová, první náměstkyně ministryně spravedlnosti. Vy jste se v minulosti vyjádřila, paní Marvanová, že asi bude tedy vládní návrh, o čemž teď mluvila paní Kalistová, ale pokud ne, takže se sama chopíte iniciativy třeba spolu s Ivanem Gabalem a připravíte to sama. Tak povězte, jaké vy máte osobně plány a cíle a jak jste pokročila a opět, co chcete změnit a jak? Dobrý den, děkuji za pozvání, jenom jsem chtěla možná zdůraznit, nejsem tady jako zástupce ministerstva spravedlnosti, není to tak, že by ministerstvo spravedlnosti tady ingerovalo do činnosti nebo do kompetence ministerstva kultury, spíš jako člověk, který, když jsem byla poslankyní, tak jsem byla leta členkou mediální komise v těch 90. letech, dokonce jsem byla s dvěma dalšími poslanci spoluautorem toho zmiňovaného návrhu nebo respektive zákona od České televize, který dosud platí, který vlastně tehdy vznikl jako poslanecký návrh. My jsme mysleli, že to je návrh, vlastně se to zpracovávalo velmi rychle, aby televize mohla fungovat jako televize veřejné služby, ale vlastně do dneška některé ty klíčové věci nebyly vyřešeny, proto jsem vlastně zvána na takové debaty, protože je to pro mě téma, kterým se zabývám vlastně od počátku 90. let a nezávislost médií veřejné služby je podle mě důležitou pojistkou demokracie, protože pokud není záruka plurality názorů, tak v té demokracii potom může klidně zájmu určitých ekonomických či jiných vlivových skupin před veřejnost předstupovat jenom určité vybrané názory, které potom mohou ovlivňovat občany a ti si nemůžou vytvářet svobodný názor, nemají pluralitu těch informací. Já se domnívám, že to téma je teď o to naléhavější, když vidíme, že dochází k velké koncentraci vlastnictví v médiích. Takže samozřejmě tomu se vůbec nedá zabránit, protože je to vždycky otázka i biznisu, těch soukromých médií, ale o to víc je důležité, aby média veřejné služby, to znamená Česká televize, Český rozhlas, tak aby bylo zaručeno, že skutečně jsou to média veřejné služby a nikoliv, že skrytě, zprostředkovaně třeba ta média ovládají
vlivové skupiny, politické strany, ekonomické zájmové skupiny, protože skutečně to by bylo velmi, velmi špatné z hlediska toho vývoje. No a děje se to, děje se to, když o tom hovoříte? A já se domnívám, že se to děje dlouhodobě. Tady bych připomněla tu praxi v 90. letech, u které jsem byla. Měli jsme tady ten zákon, který vlastně doteď je, s určitými úpravami, s tím, že mediální rady byly voleny poslaneckou sněmovnou, na začátku teda Českou národní radou, ale úplně v první polovině 90. let rozhodně nedocházelo k ovlivňování členů rad ze strany třeba politických stran. A bylo to všem dáno ne pojistkami, které by byly v zákoně. V zákoně ty pojistky nejsou. Bylo to dáno tím, že složení parlamentu bylo jiné a že v mediální komisi převažovali lidé s podobným názorem, jako mám já, tedy, že je naprosto nepřijatelné, aby poslanci, politici ovlivňovali mediální rady nebo dokonce přímo ta média. Takže my jsme dokonce si dali vlastním jaksi neformální zákaz, že jsme se ani nestýkali s těmi členy rad po té, co jsme je zvolili, protože jsme volili takové osobnosti, o kterých jsme předpokládali, že se ani námi samotnými nenechají ovlivnit a že my ani je nebudeme se pokoušet ovlivňovat třeba těmi určitými neformálními schůzkami. Tato praxe, která tady byla, kterou jsme drželi nějakou dobu v těch 90. letech bez pojistek v zákoně, skončila teda po uzavření opoziční smlouvy, to bych ráda připomněla. Od té doby se mediální rady volily, neviděla jsem teď do zákulisí, nechci kritizovat současnou sněmovnu tolik, ale co o tom vím, od počátku třeba od roku 2000 nebo 98, tak se volili podle politického klíče, každá strana věděla, kolik tam de facto má lidí. A přestože se předpokládalo nebo bylo stanoveno, že nominace provádí ty zájmové organizace, tak každý věděl tak skrytu, že tenhle ten za ty včelaře ve skutečnosti člověk za ODSku nebo za ČSSD nebo za komunisty a v tom hlasování, které bylo tajné, vypadalo demokratické, tak ve skutečnosti tam byli voleni nominanti politických stran. A potom vlastně ty, jak Rada České televize, tak Rada Českého rozhlasu vůbec nefungovaly v souladu s tím posláním, které bylo myšleno na začátku, že ty rady mají být orgánem veřejnosti, nikoli orgánem politických stran a měly by v nich skutečně být zastoupeny ty různé názorové a zájmové proudy veřejnosti. Takže když vidíme, že se to takto zvrhlo, a samozřejmě lidé jsou nejen omylní, ale ovlivnitelní, nejsou dokonalí, takže je třeba, abychom měli taková pravidla, která jaksi i ty lidi, kteří třeba podlehnou tlakům, tak jim to neumožní. Proto jsem teda zastáncem té změny zákona a velmi vítám, že tedy Ministerstvo kultury, je to velký průlom, že takhle o tom hovoří první náměstkyně, to nebylo zvykem teda za poslední třeba 2-3 volební období, že připravují skutečně změnu volby rad, tak aby už ty rady nebyly voleny takto poslaneckou sněmovnou. Děkuji Haně Marvanové. A teď přichází chvíle pro Martina Komárka. Ten musel počkat stejně jako ostatní muži, neb ženy mají přednost. Pane Komárku, já se vás rovnou zeptám na jednu konkrétní věc, která s tím právě souvisí. Vy jste ještě před dovolením členů rady České televize se v tisku vyjádřil v tom smyslu, že ty politické dohody by měly skončit, že je to nešvar, který chcete změnit, ale po té poslední dovolbě se tedy zdá, při nejmenším zástupcům Fitesu se to tak zdálo, že vlastně k žádné změně k lepšímu nedošlo. Tak se vás chci zeptat, abyste vysvětlil, co se stalo, co se vlastně přihodilo, že se tedy nepodařilo ten systém změnit. No, co se stalo, to je poměrně jednoduchý, že ten dali ANU 35%, aby to mohlo změnit. My máme pouze 47 poslanců, máme tady tradiční strany, které jsou zvyklé na svůj tradiční způsob volby rad. No, prostě to se stalo. My máme takovou sílu, jakou máme. A co s tím tady teď chcete dělat? Protože přece jenom zvolen jste byl a jste šéfem toho volebního výboru. Takže ohledně odpolitizování mediálních rad, jaké máte vy plány? Já si myslím, že z těch 6 lidí, co byli dovoleni, já jsem ze 4,5 zcela spokojen do té televizní rady. Vy jste politik momentálně, takže teď se vás neptám na vaši spokojenost, ale na to, jak chcete změnit ten systém. Myslím, že ten systém nedopadl tak špatně, že to je 4,5 ku 1,5.
Jo, že to není pravda, že se to nezměnilo. Ono se to změnilo, ale nezměnilo se to zcela. To musím čestně přiznat, protože to odpovídá politické síle naší strany. Tak ještě vás nepropustím. Zajímají mě ty politické tlaky. Vy jste se zmínil, že se dějí pokoutně. Tak kdybyste to vysvětlil? Ano, já vím o politických tlacích, které se děly. Neznám z této sněmovny. My jsme se dneska bavili konkrétně s panem Duhanem, položili jsme mu otázku. On přiznal jeden politický tlak za jeho poslední kariéru. Panu Dvořákovi jsme tuhletu otázku nepoložili, takže já bych předal štafetu jemu, jestli se mu stal nějaký politický tlak. Já to mám přesně tu otázku v zásobě, no, takže prosím, pane Dvořáku. Já hlavně chci posunout tu debatu, aby jsme nemluvili moc dlouho. Ne, jaké vy zažíváte politické tlaky, nebo jak vy vnímáte politické tlaky na Českou televizi? Tam je velká otázka, co se pod slovem politický tlak opravdu reálně míní, protože jedna věc a jedna část společnosti možná považuje za politický tlak to, kdy politik se snaží dovolat se toho, že o něm bylo informováno ne tak, jak by se mu zrovna zlíbilo. Druhá část společnosti považuje za politický tlak například to, že se někdo z televize, ať už vrcholný manažer nebo řekněme nějaký jiný člověk, s nějakým politikem setká na formální anebo neformální schůzce. No a kde tu hranici máte vy? Nějaká část společnosti dokonce si myslí, že pokud se politik přiblíží k zaměstnanci televize na 10 metrů, takže to už se jedná o politický tlak. Já tu hranici mám nastavenou tak, že si myslím, že Česká televize má významnou roli v oblasti zpravodajství. Zpravodajství má opět významnou roli v informování o politických věcech a z titulu toho je dobře s těmi lidmi, o kterých Česká televize informuje, je dobře získávat jejich podněty, získávat jejich názory a vybírat si z toho to, co by dokázalo možná to zpravodajství zlepšit. Stejně tak ale Česká televize spolupracuje s profesními svazy, stejně tak Česká televize se setkává s radou dalších organizací, to znamená, já nevybírám politiky, že to je specifická skupina lidí, se kterými je dobře nemluvit, nepotkávat se, nevidět se s nima, neposlouchat jejich názory. Jistě, ale záleží o hranice. Já se domnívám za sebe tedy, že záleží na té formě. A když tady sedíte vedle sebe s panem Komárkem, tak právě podle jeho sdělení v tisku jste poslal před časem do sněmovny najaté lobbysty kvůli schválení hospodaření České televize. Tak je to pravda? A pokud je to pravda, bylo to nutné? Měl jste to zapotřebí? Já si myslím, že ta situace byla vyexcitovaná médií, ono to bylo jinak. Ono to bylo tak, že firma... Tak poslal jste tam lobbysty nebo firma, ne? Pan Komárek tvrdí, že ano. Firma, která s námi dlouhodobě spolupracovala a která měla na starosti koordinaci některých věcí nebo konzultace v oblasti práce se zákony, oslovila některé z nových poslanců v tom, aby vlastně zjistila jejich náhled na Českou televizi, což si myslím, že není nic proti ničemu. Každopádně ta firma dneska v tuhle chvíli s Českou televizí nespolupracuje, protože ta smlouva byla ukončena díky tomu, že vypršel její mandát. Do budoucna i díky tomu, že vidíme, že ta citlivost té sněmoviny je to veliká, tak jsme se rozhodli smlouvu neprodlužovat. No, mluvíte o smlouvě, ale já se ještě vrátím svou otázku. Máte to zapotřebí? A teď zase neberte si to jako osobně, jo? Já proti vám nic nemám, ale stejně tak třeba pan Duhan nebo další ředitelé České televize, Českého rozhlasu. A teď já nerozumím tomu, co mám zapotřebí. Jestli mám zapotřebí... No, posílat za politiky, za poslanci, jestli mám zapotřebí, někoho... Jestli mám zapotřebí využívat, řekněme, rady nejenom interních zaměstnanců České televize, ale i některých externistů. Ano, mám to zapotřebí, protože si rád porovnávám informace. Stejně tak využívám služeb externích právních kanceláří, stejně tak využíváme služeb dalších externích dodavatelů. Myslím si, že v některých oblastech je dobře slyšet externí názor. Nemyslím si, že to není nic špatného. Na druhou stranu bych jenom chtěl říct, že tam, vy jste se mě ptala, kde cítím tu hranici, tak já jsem vám říkal, že necítím jako generální ředitel instituce typu České televize, necítím problém v tom, když se setkám s politikem, když si vyslechnu jeho názor. Otázka je, jakým způsobem potom ten názor bude vyhodnocen. Pokud ho vyhodnotím sám pro sebe a zjistím, že není potřeba ho ani s ním seznamovat zpravodajství, pak to nedělám. V případě, že mám pocit, že dokážu přes ten názor získat nějakou pozitivní informaci pro zpravodajství, aby se zlepšilo, pak vedu s tím zpravodajstvím diskuzi. A pokud mám pocit, že ta informace není vůbec validní, tak
působím jako určitý okap, jako určitá hradba proti našemu zpravodajství. Já jsem radši, když ti politici volají mě, nebo případně se mnou chtějí setkat, než když volají přímo do toho zpravodajství, což mimochodem v minulých obdobích bylo poměrně časté. Kde je ta hranice? Jsme teď předvedli právě ve chvíli, kdy jsme dostali od volebního výboru pozvánku na to, abychom přišli referovat o tom, jakým způsobem naše zpravodajství informuje o Ukrajině. Dneska jsme si to vysvětlovali na volebním výboru. Nemáme problém diskutovat s kýmkoliv o tom, jak funguje naše zpravodajství, ukázat výsledky toho, co se tam vlastně ve zpravodajství děje, ale ta forma, že nám vlastně přijde pouze předvolání na to, abychom na formálním zasedání volebního výboru přišli složit účty o tom, že se máme vyjádřit k Ukrajině, vede jenom k tomu, že příště to může být o tom, že ten bod se bude jmenovat informace o zpravodajství ohledně jakéhosi buď politického hnutí nebo politické strany. A tomu bychom se velmi rádi vyhnuli. Našli jsme na tom okamžitě shodu s panem ředitelem Duhanem, kolegou z Českého rozhlasu. A tam jsme jednoznačně to odmítli, protože nám to připadalo, že už je to za rámec jak zákona, tak kodexu. Pane Komárku, jednou dvěma větami. Jak na to zpětně pohlížíte? Přehnal jste to, nepřehnal? Já myslím, že ta debata je na místě, pan generální ředitel to sám uznal, já dám podnět k tomu, aby se konala neformálně, jako nějaký seminář. Pokud to páni ředitele brali jako zásah přes čáru, tak já se omlouvám, byla to asi chyba, já jsem chtěl využít jejich společné přítomnosti na dnešním jednání volebního výboru, protože tam museli být. Tak jsem je nechtěl tahat oče tak ďáblu, ale určitě nechci, aby to vyznělo jako jakékoliv ovlivňování. Chtěli jsme pouze informaci. Považuji to za nesmírně závažnou věc a děkuju panu generálnímu řediteli Dvořákovi, že sám dal podnět k tomu, že o tom budeme jednat. Já sám jsem navrhl po reakci generálních ředitelů, protože to plně chápu, rozhodně nechci, aby byl volební výbor viděn jako někdo, kdo zasahuje do nezávislosti médií, tak jsem sám dal návrh na stažení tohoto bodu z jednání, takže myslím, že to dopadlo smírně. A dobře. Fajn. Tak já bych teď ráda dala slovo mediálním odborníkům, kteří 3 ze 4 jsou přítomni zde. Já ani nechci možná teď klást konkrétní otázku, spíš zaznělo zde lecos, takže kdo z vás jako první by rád reagoval? Pan Žák. Já bych vás teďka prosil, abychom trochu poodstoupili od obvyklé otázky, jako jak mají být konstituovány mediální rady. Jako pojďme se podívat, jak mají fungovat. Jo? A teďka si vzpomeňte si tady, co říkal pan ředitel, když říkal, že byl v televizi Arte a v té televizi Arte, že viděl jejich plán a ten plán byl velmi podrobný. Tak až se mu to nelíbilo. Ale proč ten plán byl tak podrobný? Protože on ho musel projednat s tou jejich radou. Jako jo? A ta rada se s nima dohodla na absolutně přesné dotaci programové jednotlivých tematických oborů. Jako jo. A to je přesně to, co ty české rady nikdy v životě nedělali, protože jim to ta televize nikdy v životě nepředložila a oni to po ní ani nikdy v životě nechtěli. Takže kdybyste jako náhodou prostě uvažovali o změně, tak je, a teďka druhá věc, jako druhá poznámka, tady pan ředitel hovořil o tom, jak dělají testy na základě BBC. Ty testy ty BBC dělá, protože jí to přikázal britský regulátor Ofcom. A ten britský regulátor jí to přikázal proto, že právě protože existuje duální model a bylo třeba zabezpečit férovou hospodářskou soutěž mezi komerční a veřejnoprávní, já nechci, aby to moc křičelo, jako jo, aby to veřejnoprávní televizí, tak prostě na základě nátlaku zejména Murdocha musela začít BBC odůvodňovat, proč ten její pořad, který ona dělá, není suplovatelný žádnou komerční televizí a proto ten veřejnoprávní test má ten principiální charakter. Vzhledem k tomu, že Murdoch se namočil do ošklivého skandálu, tak ten tlak na BBC polevil. On v posledku měl vést k tomu, že by se štěpily koncesionářské poplatky, tak aby se z toho financovaly i komerční televize. A to je to, co považovala ta komerční televize za tu katastrofu, že neví, kam to povede, protože Královská charta zachovala financování jenom pro půlku toho desetiletého období. Co se bude dít potom, zatím vlastně jako nikdo neví. Takže tady je třeba se dívat na to, že veřejnoprávní televize jsou skutečně v ohrožení komerčními televizemi. A jak tomu pomoct? Já si prostě myslím, že ten německý model
že ty rady mají 50 lidí, že se scházejí 6x do roka, je přesně tím, co potřebuje česká veřejnoprávní televize. Vy potřebujete mít široký zázemí nejrůznějších společenských organizací, které ocení to, že mají možnost podílet se na celkové dotaci programu a které budou vás držet jako užitečnou instituci. Protože ty rady dneska fungují tak, že oni si hrajou na kolektivního ředitele, což si dělají od svého vlastního počátku. Možná, že ta první Grigarova rada to nedělala, ale od té doby se to prostě dělá tak, že ty rady doopravdy si v podstatě hrajou na kolektivního ředitele a to je absolutní tragédie. Teďka si myslím, že to poslední období, kdy je ředitelem pan Dvořák, takže to je mnohem lepší, protože je přece jenom silnější ředitel, než to bylo jako předtím. A když mimochodem poznámka k vám, když vám nevadí, že pan Dvořák je součástí týmu, který buduje novou mediální legislativu, tak proč se zabýváte nějakými lobbystickými záležitostmi, kdy to přece vůbec, to je opravdu irelevantní. Ty lobbysti kvůli získávání zpětných informací jsou opravdu nezbytně nutný, jde o to, aby ten proces byl akorát transparentní. Že? Čili já bych se přimlouval za to, aby doopravdy parlament samozřejmě musí ty mediální rady volit. Důležité je, že určitou ty 2/3 rady třeba v tom Bavorsku nesmí volit z nikoho jiného, než koho kandidují společenské organizace. Čili to je kombinovaný systém. Část je tam přímo politické reprezentace, část je tam zastoupení občanské společnosti. A tyhle ty rady mají tu fantastickou vlastnost, že se scházejí 6x do roka. Že oni se podílejí doopravdy na tvorbě programu, na programové dotaci a nevměšují se do aktivního řízení té televize. Na to vyřizování stížností, na to je nejlepší, když existují nějaké etické panely, které jsou samozřejmě inherentní v rámci té instituce. A já bych byl strašně rád, že se povedlo udělat konečně jako normální mediální zákonodárství v této zemi. Já držím paní náměstkyni palce, ať se jí to podaří. Děkujeme moc krát. Jan Štern. No já bych chtěl říct slůvko konečně, protože jako místopředseda FITESu jsem už v éře Pavla Dostála, ale poté dokonce i za ministra Bessera dvakrát absolvoval na ministerstvu kultury takové kolečko, že bychom si jako zahráli na to, že rada bude přímo delegována společenskými organizacemi, tak, aby... To vypadá. To se nedá mluvit. Takže vlastně jsme dvakrát absolvovali konkrétní práci nad zněním zákona, který by byl schopen jednak vydefinovat okruh společenských organizací tak, aby reprezentovali ty parametry, které jsou zmíněny v zákonu o České televizi, kde vlastně je popsáno, co má ovlivňovat Českou televizi, že tam má být rozměr ekologický, námoženský, odborový, zaměstnanecký, regionální. Tohle ty všechny principy vlastně musí zohlednit to, že společenské organizace, které jsou založeny na tom, že hájí tyto principy nebo jsou zrozeny k tomu, aby je hájili, tak vlastně by měli delegovat přímo členy Rady České televize. A samozřejmě, že jsme byli nějakým způsobem schopni dát dohromady okolo 25 zásadně relevantních společenských organizací, které bychom mohli nazvat jako občanskou společností. Z hlediska určitého jako teoretického je určitě lepší, aby Radu České televize nominovala občanská společnost prostřednictvím těchto společenských organizací, než aby to dělal přímo parlament, protože ten je skutečně podezřelý z toho, že potřebuje z jasných důvodů to médium ovládnout nebo minimálně ho ovlivňovat. Čili znova říkám konečně, doufám, že tentokrát tento pokus vyjde. Děkuji. Pane Juste, chcete? Vy jste mě představila jako teatrologa, ale já jsem byl... Ze skupiny mediálních publicistů. Ale pozor, já jsem i neúspěšný kandidát. Jo? A já a pan doktor Svačina
jsme snad jediní z těch kandidátů určitě teda, a nevím, jestli možná i z dalších lidí, kteří opravdu od 80. let, já dokonce nejprve v samizdatu, kriticky sledují českou televizi, tehdy československou a vůbec média. Takže my jsme považovali za celkem logické, že nás tedy nominoval Fites, nebo navrhl Fites. A zrovna tak si myslím, že odpovídá stejně tak dikci toho zákona, že mají ti lidé zastupovat významné regionální, politické, sociální a kulturní názorové proudy. Třeba Univerzita Karlova, která mě také navrhovala nominaci, čili já se domnívám, že bavíme-li se o občanské společnosti, o relevantních institucích, které navrhují, to ale nemůže být tak, že jich bude 50 a parlament si vybere 6. To prostě potom jsme na konkurzu, a já už do takového konkurzu, pan doktor Svačina, který je handicapovaný a není pro něj zas tak úplně jednoduchý do toho parlamentu dojet z tramtárie z druhého konce Prahy, tak tam byl už podruhé a velmi ponižujícím způsobem vlastně nám nikdo jako nezdůvodnil, v čem jsme teda jako závadný, neintegrální, protože pan Komárek řekl, vybrali jsme skutečně integrální jako osobnosti odborné. Pan Komárek odešel, když já jsem měl prezentaci, tam bylo 5 nebo 6 lidí za předsednickým stolkem a pan Grebeníček, který si tam něco psal intenzivně, a to je zhruba všechno. A to je prostě veškerá, já jsem měl pocit naprostý šaškárny. Naprostý šaškárny, který já už se nehodlám v tomto směru tedy nikdy zúčastňovat, protože to bere čas, bere to důstojnost, bere to prostě relevanci celý té volby. A další věc je, že já si myslím, že tady není problém v zákonu. My nejsme nějaká, já nevím, limitovaná demokracie, my jsme imitovaná demokracie. Jestliže se tady říká, že rada má být orgánem, jimž se uplatňuje právo veřejnosti, ne politických stran, ale veřejnosti, na kontrolu činnosti ČT a pak se tady vyjmenují taxativně teda ty proudy, tak to je v pořádku. Jenomže oni právě to, protože my jsme opravdu mistři na tu imitaci té demokracie, tak tam jsou ad hoc prostě různé instituce, které vystrčí toho, který ho ty partaje chtějí zvolit a vždycky zvolejí znovu. No ale paní Kalistová tady říkala, že jsou si vědomi na ministerstvu. No jsou si vědomi, ale samozřejmě. Poslední větu, kterou řeknu, omlouvám se, jsem epický, ale poslední větu, kterou řeknu, je to, že mně se to velice líbí, co tady slyším, ale já už to slyším více než 10 let. A ještě inventura demokracie, já nevím, jak je stará, asi 6 let nebo jak dlouho, studentské, prosím, 8, tak to byl jeden ze 3 hlavních požadavků. A všichni tenkrát souhlasili, říkali, ano, to je výborný, děkujeme vám za ten podnět. Všechny relevantní politické subjekty. Proto a vaše směrate. Odpověď, pane Juste, proč se to tak dlouho vydaří? Velmi skeptická a nevěřím tomu. Zdá se mi, že to je déjà vu. Pane Komárku, tak právě jsem vás chtěla také oslovit. Jestli jsem správně pochopila ten návrh, který tady několik lidí přivítalo, tedy že by se delegovali přímo ti členové rad z nejrůznějších organizací, spolků, církví a tak dále, tak jaká by byla role těch politiků? Já myslím, že to je jedna z možností, že role politiků byla nulová. Ale stejně tak je možné zůstat u toho současného modelu, protože vy jste spokojen. Já nejsem spokojen. Já bych byl spokojen, kdyby rady televize a rozhlasu dělali to, co jim zákon ukládá. Podle mě to ne zcela vykonávají. Ale ta možnost, že by přímo nominovali členy rad společenské organizace, mě vůbec nevadí. Otázka je, které by to byly, otázka je, zda jsou méně spolitizované než parlament. Já jsem si zcela jist, že Fites je prost a raz všech zájmových a politických tlaků. Jsem se tím zcela jist, protože bych jinak pozvání nepřijal. Ale já trošku znám třeba zákulisí volby rektora a děkanů Karlovy univerzity a vím, že to je mnohem drsnější politika, než kterou provozujeme ve sněmovně. Takže ta otázka je skutečně velká a já myslím, že já hrozně chci pomoct kolegyním vymyslet ten model. Jde o to, aby rada, ať už bude volena jakkoliv, fungovala opravdu jako ten tlustý polštář, který politické vlivy úplně od veřejnoprávních médií
odstíní. A teď vás musím chytit za slovo, protože opravdu se o tom debatuje leta. A vy jste teď řekl, že ať už rada bude zvolena jakkoliv, tak se má docílit, aby byla tlustě oddělena. Ale my se bavíme tady o způsobu té volby. A jde nám o to, aby jsme přišli na to, jak. Vždyť se o to snaží ministerstvo, máte to za cíl vy, paní Marvanová, další mediální odborníci. Čili už jste se přiklonil k některé z těch variant, že řekněme nulová role politiků až po velká role politiků. Ta role politiku tam bude vždycky, protože ta rada se určitě bude někomu odpovídat. Ta nemůže být odpovědná jenom Pánu Bohu. Takže teda, kdyby to šlo, tak já bych byl radši, ale ono to nejde, protože někteří členové té rady pravděpodobně budou ateisté a ti by to odmítli. Takže já si myslím, že by ideální byla nějaká kombinovaný způsob. A já přiznám, fakt nevím jak. Myslím si, že ta komise, ona vznikla teprve nedávno, proto prosím dávat nám otázky na závěry, to je předčasný. My jsme tam proto, aby jsme to vymysleli, do konce roku, čili v květnu to ještě prostě nemáme, neumíme, teda aspoň já. Takže důležitý ale je, aby člen rady, jak to říkal pan Žák, třeba jich bude 50, ve chvíli, kdy je zvolen, podobně jako řekněme v americkém nejvyšším soudu, z našeho hlediska ústavním, je prostě člen ústavního soudu nominant konkrétního prezidenta. Jestli se nemýlím, doufám, že se nemýlím. A ten člověk ale potom tam nevystupuje jako agent toho prezidenta. Jako předpokládám, že by tam nominant Fitesu nevystupoval jako agent Fitesu, nebo agent Arasu, nebo agent parlamentu, nebo agent ODS, nebo agent čehokoliv jiného. Ve chvíli, kdy ten člověk je zvolen členem rady, tak se má chovat jako člen rady podle toho, co mu ukládá zákon. Ten problém je, že se tomu tak neděje zatím, ne zcela. No, jestli to můžu okomentovat, pojďte se, fakticky je třeba se asi vrátit na začátek. Český mediální zákon byl opsán z bavorského zákona. Ten bavorský zákon obsahuje ten princip, že ten orgán konstituují společenské organizace. Volí je bavorský senát, ale na základě nominací a nesmí je změnit. Jako, jo. To je ta klíčová věc. Jenže v době, kdy to přišlo do České národní rady, tak církve byly prolezlý estébáky, odbory byly komunistický, svaz zaměstnavatelů neexistoval, žádná občanská společnost nebyla. A jediná cesta, jak se to dalo nahradit, bylo to nahradit tou Českou národní radou. Jenže jakmile si poslanci uvědomili, co znamená moc, že si budou konstituovat na radu, tak prostě zapomněli na dobré vychování a už do toho modelu zůstali. A myslím si, že opravdu přišel čas, že bychom se s ním měli rozloučit. Fakticky vůbec, pane Komárku, není jedno, jakým způsobem se ta rada volí. To je absolutně klíčová záležitost. Ten člověk je tam zvolený tou společenskou organizací. A proč? Aby přispěl k té mozaice toho veřejného zájmu. Prostě on má formulovat spolu s kolegy vodítka pro to, aby programový ředitel mohl sestavit veřejnoprávní program. Jako. To je jeho klíčová zásada. On tam není proto, aby zasahoval do řízení té organizace. Já moc děkuji panu Žákovi a já už tady přestanu se ptát panelistů a bude to hlavně na vás, na publiku. Milan Šmíd se hlásil o slovo, prosím, a já vám podám mikrofon. Bohužel, rád bych některé věci uvedl na pravou míru, protože jsem kdysi stál u té legislativy, kdy se začínala, nebyla pravda, že to byl bavorský model, jenom bavorský model. Není také pravda, že to dělal jenom poslanecký návrh. Byli tam dva právníci, jeden se jmenoval dvouletý, druhý se jmenoval Mazanec. Vy jste to potom v té České národní radě dávali dohromady. Ten zákon platí dohromady do dnešního dne. Ale rád bych promluvil ke dvěma věcem, ke kterým se vyjadřoval pan Žák. A to je jednak, že se tady příliš mnoho bavíme o nominaci a volbě těch rad. A navíc, bohužel, a já to musím opravit na základě zkreslených informací, prosím vás, co se týče, když
v Německu. Prosím vás, tam je několik, protože je tam federalismus a je tam spolková vláda a spolkové země mají jako pravomoc na média, to znamená, že tam není jenom jeden úřad, jenom jedna rada, nebo jsou tam ty Landesmedienanstalten, kterých je asi 9, a je tam stejně 9 veřejnoprávních institucí a každá má tu svoji radu a tak dále. Ale rád bych upozornil na jednu věc, která tady stále ještě nepadla. Ten německý model, který já už o něm teda mluvím 10 nebo 15 let, nikdy se to nevšímá. Totiž tam je taková balance, je tam, řekl bych, moci, vlivu a tak dále, který se sestává ze 3 bodů. Jedno je teda ředitel intendant, druhé je teda Rundfunkrat, což je ta rozhlasová nebo televizní rada. A třetí je, prosím vás, správní rada. Pane, nezlobte se, pane Žáku, ale vy jste hovořil o správní radě. A teďka jde o to, že do té skutečně ty zástupci veřejnosti jsou v ten Rundfunkrat, tam je těch 50-70 lidí, scházejí se jenom 3x, 4x do roka a pozor, nejsou placeni. To je, já si myslím, že jeden z nešvarů, podívejme se jako na základ, proč to tady všechno existuje, proč to tady se nikdy nezměnilo. Jednak je tady jedno pravidlo železné, které všichni říkají, že zkrátka poslanci neschválí nic, co by omezovalo jejich pravomoce. A druhá věc je, že v podstatě tyto rady, to jsou trafiky. Podívejte, jestliže beru 80% platu, předseda 113% platu průměrného a tak dále, chodím tam teda jednou za 14 dnů, já jim to nechci brát, ale srovnali to přesně s těmi radami. V Německu, ty Rundfunkrat, tam se platí pouze náhrady teda jaksi za veřejnou činnost, maximálně třetina průměrného platu. Tak to je ta rada a tam můžou být ty Fibingerové, tam můžou být ty zástupci veřejnosti, každý má právo na to, aby si jako k tomu vyjádřil. Ale prosím vás, potom je tam správní rada, která je partnerem tomu řediteli. U nás je to, řekl bych, určitá taková disproporce, že tady je rada, která je naprosto bezmocná. My se tady bavíme o volbě a vůbec se nebavíme o struktuře té rady. Ta rada je kočkopes. Ona není ani, ona je částečně dozorčí rada a částečně správní jenom, ale má jedinou pravomoc odvolávat ředitele. Jinak v podstatě nemůže nic, přečtěte si zákon, ona se nesmí do ničeho vměšovat. Ale takže ten ředitel má obrovskou pravomoc. A mezi tím právě by měl být ten polštář, to je ta správní rada, která je komponovaná, jak říkal pan Žák, i z politiků, i z těch lidí, kteří tam jmenuje ta rada, i z odborářů, což je strašně důležitý. Ty čeští odboráři jako nemají právo tomu podniku se vyjádřit. Takže bylo by dobré jako diskutovat o struktuře té rady, jako ještě mnohem více, nežli o tom složení. A potom ještě druhá věc, a já bohužel taky, neumím být stručný. Když jsme hovořili o tom testu kvality, to je taková zajímavá věc, že skutečně v západní Evropě jsou veřejné právní instituce pod silným tlakem komerčního sektoru, který neustále protestuje, že tady někdo z veřejných peněz jim konkuruje na trhu. Evropská komise to řešila už několika dokumenty. Zjištěný jeden dokument, poslední sdělení, to je z roku 2009, ukládá všem tedy státům, členským státům, aby přesně vymezili, tedy ten veřejnoprávní, tu mission, oni tomu říkají remit, ten účel a tak dále. A já jenom, to je tak moje osobní poznámka, já se obávám, že pokud dojde k legislativě k tomu přesňování, že by to nemělo být v zákoně. Protože zákon je strašně strnulý. Tady zákon, protože vím, že se to o tom také bude teda jednat na té legislativě. Zákon by měl říct obecné rámcové věci a potom všechno se potom řeší konkrétními dohodami, které uzavírají se 3leté smlouvy s francouzskou televizí, v italskou televizí. V Německu to řeší, že každé 2 roky musí teda podávat raport, jak to plní a případně čím to budou plnit. To jsou takové 2 poznámky. Rady, skutečně nejen tu volbu, ale celou tu strukturu rad jako znova promyslet. A druhá věc, tedy pokud se bude zpřesňovat ten veřejnoprávní nebo úkol veřejné služby, že by to nemělo být v zákoně. Prosím vás, ten zákon je zastaralý, tam jsou strašný nesmysly, tam je poslanecká iniciativa dala věci, které se nedají plnit. Já se moc omlouvám. No, konec. No. Já jsem zapomněla říct, že by měl platit několika minutový limit ale 70, pro všechny. 70, dokončete větu. 70% pořadů vysílaných se nedá titulkovat, jak si pro ten... Audiodeskripce je taková naprostá blbost, co je v zákoně, je toho tam více.
Děkujeme Milanu Šmídovi. A já mám, promiňte, pane Žáku, vy už jste dostal docela dost prostoru, i když bych si s váma tady ráda povídala třeba do půlnoci, ale Martin Komárek a paní Kalistová oba počítali s debatou jenom do 3/4. Takže je tady 15 minut, pokud někdo z vás má přednostně dotazy na ně dva. Je to tak? Máte dotaz na někoho? Haló, už je to dobrý. Já jsem chtěl říct jenom faktickou poznámku panu Špínovi. Já absolutně souhlasím a budu hrozně vítat vaši iniciativu v té zákonodárné skupině s jedinou výhradou. Já tu vidím pana Bednáře a pana Beňáka, členy Rady České televize, a já je opravdu nijak, ale nijak nepovažuji za trafikanty. Promiňte. Tady je dotaz. Dobrý den, Martin Pátek, Aras. My se na Arasu tím zaměstnáváme už prostě asi půl roku. Koneckonců té debata je vlastně předzvěstí a rádi bychom prostě v tom diskurzu pokračovali i na parlamentní půdě s politikama. A co vám brání? No, ano, to je právě jako ten úvod. A teďkon, protože my si myslíme, že ten zákon se musí změnit už v tom ohledu, aby ta rada skutečně byla vícečlenná. A chtěli bychom se s politikama pobavit o tom, proč ten nově konstruovaný zákon by neobsahoval nějaký klíč k těm politickým organizacím. To znamená třeba akademický svět, 4 místa nebo 3 místa v nějaký 30členní radě. Ale potom tady ještě je jedna věc, kromě teda třeba náboženských organizací a tak dále. Proč prostě i v té radě by neměli zasednout vybraný politické strany? Na co si tady hrajeme? Protože stále jsme v parlamentní demokracii a nemůžeme je vylučovat. Když budeme vylučovat, budou tam líst prostě nějakou skulinkou ty strany. A ten lobismus, že lobismus existuje. A promiňte, ale já vám do toho jenom vstoupím stručně, že přece jenom straníků je v naší zemi, na rozdíl od jiných demokratických zemí, docela málo. To zase třeba opravdu i těch zahrádkářů je možná. Ale ty nestraníci volej. Furt máme nějaký systém voleb a ty strany prostě zvolený, mají nějakou legitimaci, takže určují chod politický chod ze země. Prostě jako v Německu, když se to z toho zmínili, taky tam mají svý stálý místo. A v nějaký 50členní radě, 4 politické místa, jedno místo z ministerstva kultury, tak tam jde jenom ten diskurs, jak určit ty klíče pro to. Ano, a teď měl jste dotaz třeba na ně na paní Kalistovou právě, protože ona velice správně řekla, to mě velice, že prostě uvažují o vícečlenné radě, ale jak teď probíhá ten diskurs mezi nima, jak určitě tady ten klíč, jak definovat ty společenské organizace do zákona. Tak tím se budeme teďka zabývat, jak jsem řekla, ta skupina zasedala 16. května prvně. My jsme si toho vědomí, my samozřejmě známe ty zahraniční úpravy, ale já bych vás prosila, abyste ty připomínky vaše uplatňovali na ministerstvo kultury, že já, když ten zákon budu posílat na vládu a pak do sněmovny, tak on už bude mít určitou logiku. Že když budete komunikovat jenom s poslanci, tak mě pak z toho třeba vyleze úplně něco jiného a bude tu postrádat tu prvotní logiku. Naposledy, když jsme tam měli někdy v roce 2001 zákon o provozování rozhlasového televizního vysílání, tak tam bylo asi 400 pozměňovacích návrhů, takže z toho vylezlo úplně něco jiného, než tam původně šlo. Takže to my s váma budeme komunikovat v průběhu procesu vzniku toho zákona, takže tam bude místo pro uplatnění těch připomínek. To zní výborně. Další dotaz je tady a pak pan Kotrba, myslím. Já vlastně nemám ani dotaz, jenom takovou prosbu. Vám, až budete pracovat na té nové struktuře těch rad, zejména při inspiraci německým systémem, který vůbec nechci kritizovat, ale abyste zvážili, že vlastně pokud vím, tak všechny veřejnoprávní televize v Německu v posledních cirka 10 letech měly v nejvyšším vedení obrovský skandály, které většinou vedly k rezignaci, dokonce v jednom případě k uvěznění členů vedení. Takže i ten německý systém možná právě tou komplikovaností, kterou tady pan Šmíd poměrně přesvědčivě popisoval, má zřejmě své drobné nedostatky. No, tak tam z jiných důvodů asi, možná, nevím. Tamhle nahoře se hlásil, myslím, že je to pan Štěpán Kotrba. Je to on. Já se do té všeobecné selanky depolitizace politiky a velkého mandátu nikým nevolených elit pokusím nesouhlasit. Docela mě překvapuje, že Kateřina Kalistová připouští, že pan Just má větší mandát
od občanů než třeba pan Komárek. Já si myslím, že pan Jus nemá žádný mandát, na rozdíl od pana Komárka. Prostě divím se, co vede zde přítomné v sále k představě, že právě oni jsou ti reprezentanti té občanské společnosti a ty politici jsou fuj. A to tady ty politici řekl? Mají mandát ne počtu svých straníků, ale ty mají mandát, prosím, počtu svých voličů. A to tady někdo řekl, to, co jste před chvilkou zmínil? Tady tak. V publiku, mluvil jste o publiku. Já jsem měl možnost stejně tak jako kolega Žák být v radě, stejně tak jako paní Kalistová. Přiznám se, že nedovedu si představit 60členou radu. Nás bylo 9 v Radě Českého rozhlasu, v Radě pro rozhlasové televizní vysílání poněkud větší zastoupení, stejně tak jako v Radě České televize. Já si nedovedu představit pracovní orgán, který by měl řešit ty úkoly, který má ze zákona dle paragrafu 8, to znamená kontrola řady parametrů, kterému zákon určuje jménem veřejnosti, řešit v 60 lidech. Děkujeme to je za fórum poznámku. Pro reprezentaci, to je fórum pro vykecávání se, ale ne fórum pro práci. Děkujeme za poznámku. Možná, jestli teda paní Kalistová má zájem, chcete na to reagovat? Uvažovali jste nějak o tom počtu? Ne, zatím ne. Dobrá, kdo další? Případně teda pan Komárek opravdu za několik minut odchází, paní Kalistová také a tady pan Just se hlásí o slovo. Zkuste nejdřív. Ne. Tak vemte si tenhle. Haló? Jo. Pan Kotrba mi upřel teda jakýkoliv mandát. Můj mandát, milý pane, spočívá v tom, že já a pan doktor Svačina dokonce dvakrát po sobě jsme byli nominanty FITESu a mandát FITESu zastupovat jaksi odbornou filmově televizní veřejnost asi nebudete zpochybňovat. Čili můj mandát spočívá opravdu nebo se odvíjí pouze od kandidatury tady této profesní organizace, bez které zřejmě, ať už to budeme vymezovat taxativně jakoliv, odbory, církve, univerzitní prostředí a já nevím co všechno, politické strany. A to tady panuje naprostá demagogie. Politici jsou fuj. To mě z těch 5 jediných přítomných při mé prezentaci teda v parlamentu namítali dokonce 2 lidi po sobě. Proč si myslíte, že politika je fuj? Já říkám, ne, politika není fuj. A v tom Německu je to třetina, jste to slyšel. To jste si vymyslel a sám teďka polemizujete s vlastním výmyslem. Tady nikdo neřekl, že politické strany a jejich nominanti je fuj. Já polemizuju s tou imitací. To znamená, že se někdo tváří jako že je reprezentant jakési občanské společnosti a přitom je to de facto třeba bývalý senátor, já nevím, Pavlata nebo kdokoliv jiný, já teďka nechci jmenovat, ale je tam celá řada, jo, těch trafik. Čili nezlobte se na mě, ale mandát profesní organizace je mandát. Jo? Tak a... má někdo od vás ještě teď dotazy? Já bych se jinak zeptala. Ano, Adam. Můžu reagovat jenom kratice, jenom... že tam skutečně to, že mě mrzí, že pan Just nevyhrál jako jeho, ale že tam skutečně bylo 59 kandidátů, z nich minimálně 30 bylo relevantních kandidátů se zkušenostmi a schopnostmi a nebyl zvolen žádný trafikant z těch 6. A paní Levá? Paní Levá... Já jsem říkal, že 1,5. Paní Levá podle mě není trafikant. Paní Levá má, pokud chceme být striktní ve smyslu zákona, tak paní Levá je reprezentantem těch minimálně 15%, spíše více voličů, kteří mají zcela odlišný názor na vývoj naší země než já, ale ve smyslu zákona tam zcela jistě patří. Adam Černý měl dotaz a tady paní Kalistová faktická, a Mamanová chtěli hovořit. Faktická poznámka k legitimitě politických stran, samozřejmě voliči platí. Na druhou stranu tady máme stranu, která se jmenuje Úsvit, ta má 7 členů, a takže kdyby se, nebo 9, proboha, politik se mi ural. A na druhou stranu tady máme Svaz zahrádkářů, který má možná víc členů než všechny politické strany dohromady. Tak opatrně s tou demagogií.
Pardon, tak paní Kristýna. Bych jenom chtěla říct na adresu Ivany Levé, že byla v minulém období, i už dlouhodobě působila v mediální komisi nebo ve volebním výboru. Já mám pocit, že to byla jedna z mála, ne-li jediná, která dopodrobna pročítala všechny výroční zprávy všech rad a která byla velmi orientovaná v problematice, takže po její jako odborné stránce si myslím, že to je irelevantní tady o tom diskutovat. Dobře, tak děkuji velmi za upřesnění, paní Marvanová. Já jsem si ještě chtěla vyjádřit k tomu, tady se trošku zvrhla ta debata do toho, že tam mají být ti, kteří mají mandát, a kdo teda má ten silný mandát, jestli je to odvislo od toho počtu členů politických stran nebo členů nějakých spolků. O tom to přece není. Poslanecká sněmovna je sněmovna, od které se odvíjí vláda, důvěra vládě. A samozřejmě, že toto těleso, tedy kde většinu má vláda, nebo je tam vládní většina, tak ten vláda má největší moc ve státě. A jestliže chceme, aby ta moc ve státě byla kontrolována, tak musí být svobodný prostor v médiích. Soukromá média ten svobodný prostor nezajistí, že nejsme schopni zaručit, že postupně tady média neskoupí několik miliardářů. Teď to nestavím proti ním, ale prostě my to nezaručíme. Tady konec konců je reprezentant hnutí, které vlastní miliardář. Prostě to je faktum. Nezlobte se, hnutí, miliardář vlastní Mladou frontu Dnes, dobře, no. A Mafru, ale hnutí opravdu nevlastní. Tak, dobře, nezlobte se, paní Marvanová, vy s námi spolupracujete, jste náměstkyní nominovanou naším hnutím. Pokud se považujete za vlastnictví pana Babiše, tak vy se považujte, ale mě za něj nepovažujte. Ne. Tak já jsem se teda domnívala, že tady zrovna je prostor pro svobodné vytváření názoru, že jsem teda neřekla něco, co by bylo jaksi nepřijatelné, ale to je... Ne, pro mě nepřijatelné se považovat za vlastnictví pana Babiše. Opravdu je to pro mě zcela nepřijatelné, nezlobte se. Dobře. Tak se omlouvám, jestli jsem se dotkla Martina Komárka. Nicméně, prostě ta koncentrace moci ve státě přece je reálný problém. To nikdo nemusí dělat proto ze špatných úmyslů, ale moc musí být kontrolována. Věřte mi tedy, že jako členka kdysi ODS jsem hovořila stejně, musím říct, že jsem si vysloužila mnohou kritiku za tyto názory od Václava Klause, ale přesto jsem to říkala, protože i členové strany musí prosazovat to, aby ta jejich vlastní strana byla kontrolována. A jestliže ta poslanecká sněmovna vnímá většinu, nějaká vláda, vládní většina se sebe lepšími úmysly, tak potom ti lidé, protože oni lidé nejsou svatí, tak mají pocit, že jim někdo v těch médiích křivdí. Já si to velmi dobře vzpomínám v těch 90. letech ty debaty, že nám křivdí. Ta Česká televize, která nás kritizuje, já jsem říkala, to musíme strpět. Lépe je jaksi nespravedlivá kritika, než tu kritiku omezovat. A pokud poslanecká sněmovna volí ty mediální rady, ty rady, které mohou ovlivňovat, co se vysílá ve veřejnoprávních médiích, tak potom může docházet k tomu, že ta vláda není pod dostatečnou kontrolou. A jak je to úsloví, znáte to, moc korumpuje, absolutní moc korumpuje absolutně a moc musí prostě být pod kontrolou a ta média veřejné služby vytváří nezbytnou pojistku kontrolní. A to podle mě by měli prosazovat i poslanci vládních stran. To jsem tím chtěla říct, nechtěla jsem vystupovat proti žádné vládní straně. Já bych teď ráda dala slovo panu Dvořákovi, protože se o ně hlásil a strašně dlouho nemluvil, tak podělte se s námi o svůj pohled na věc. Já bych chtěl říct, že tady vlastně řešíme opravdu jenom výseč z toho zákona a to jenom tu volbu do těch rad, ale ten zákon bude mít řadu dalších aspektů. Já sám osobně, ani sám jako osoba, ani jako instituce Česká televize se nechci vyjadřovat k tomu, jakým způsobem mají být definovány kontrolní orgány, které mají kontrolovat Českou televizi. To si myslím, že je úkol jiných, ale je tam řada dalších aspektů, které jsou podle mého názoru stejně důležité, ať už je to o tom, že se budeme bavit, jaký vlastně rozsah veřejné služby je a jestli tak, jak je definován, je dostatečný, jestli třeba do toho zákona i zahrneme nějaký odkaz právě na to měření veřejné hodnoty, které jsme zavedli v České televizi. Budeme se určitě muset bavit o zdrojích financování do budoucna, protože to je věc, která nás bude čekat. Budeme se určitě muset bavit o tom, jestli v rámci vrcholných orgánů České televize, teď myslím manažerských orgánů, jestli není nějaký nesoulad, protože například Rada České televize sice
schvaluje ředitel regionálních studií Brna a Ostravy, ale zároveň nemá vůbec co mluvit do obsazování dalších manažerských pozic, které jsou vlastně na stejné úrovni a, kde, a za, který, za které má generální ředitel úplně stejnou zodpovědnost jako za ty ředitele studií. Měli bychom se bavit o vůbec vztahu České televize a rozvoje regionů, regionálního vysílání, posílení. Tak ono je toho více, ale je to na jiné debaty. My jsme měli, já jsem dostala zadání volba do mediálních rad. Já bych jenom chtěl, aby i zde přítomní slyšeli, že ta změna mediálních zákonů není pouze změnou o tom, kdo bude v radách a jak se tam bude volit, ale že to zadání je mnohem komplexnější a bude muset na sebe vázat. Tady byl dotaz z publika, prosím, tady. A pan Beňák nejdřív a hned potom. Luboš Beňák, dobrý večer. Já jsem jenom chtěl říct jako úplně jenom jednu větu na začátku, že kdyby parlament neměl tak příšernou pověst, jako má, tak by debata o tom, jakým způsobem se má volit do mediálních a dalších rad, prostě vůbec neexistovala. Jo? Čili ta debata o tom způsobu volby je spíš debata o symptomu než o příčině. Jo? Ale myslím si vůbec, že mluvit o volbách a o způsobu volení těch mediálních rad je prakticky zbytečný, pokud se předtím nevyjasní pravomoce těch mediálních rad a vůbec celý od toho, čemu se anglicky říká governance, prostě to znamená způsob řízení, odvolávání, zodpovědnost a tak dále a tak dále. Jako ta dnešní situace je samozřejmě naprosto absurdní, protože jediný statutární zástupce instituce, která utrácí téměř 7 miliard z veřejných peněz, je jeden člověk, generální ředitel, a jeho smí odvolat pouze rada, která nemá vůbec žádnou právní subjektivitu. Tohle je jenom jako drobná anekdota, která je prostě směšná, jo? Čili, nebo ten stav je směšný, jo? Ale chci říct, že ta... Jakým způsobem se volí, to je, bych řekl, problém až, řekněme, třetího řádu, ale opravdu první, co se musí postavit, znovu postavit, je ta struktura toho řízení a zodpovědnost. Už tady vlastně děkujeme, o tom hovořil Milan Šmíd a také v jisté chvíli pan Žák. No ale když si dovolím takovou vlastně řečnickou otázku, věříte třeba vy, pane Beňaku, tomu, že když se změní nějaká pravidla, nějaké zákony, ale pořád jde o lidi, takže že se změní ta situace, kterou říkáte, že je vlastně směšná. Je to o lidech, teda aspoň. Já vám dám mikrofon, nebo tady někdo podá. Já jsem se držel zpátky, když se tady mluvilo o kvalitě vysílání. Chtěl jsem říct, že jediný opravdu kvalitní a definitivní je prostě David od Michelangelo, to jako líp udělat nešlo, že jo, ale i kdyby se jakákoliv televize postavila na řasy, tak vždycky bude prostě jako předmětem kritiky a jaksi je to vždycky střelba na pohyblivý terč, jo. A s tímhle je to stejný, jo. Dokud tam budou rozhodovat nějací lidé, tak vždycky to bude, a padly tady příklady, prostě někdo mluvil o Německu, že jo, a tak dále, jo. Děkuju. Jako vždycky tam bude prostor pro manipulaci, ale myslím si, že podstatný je mít nastavený takový mechanismy, který umožní tu manipulaci jakéhokoliv druhu rychle odhalit, to je jedna věc, to je to relativně lehké, ale potom ji odstranit. Jo. To je to druhý, ale jako, no, ideální svět nikdy nebude, samozřejmě. Ano, za všechny se loučím s Kateřinou Kalistovou. Děkujeme mockrát za to, čím jste potěšila spoustu lidí tady. A děkujeme i Martinu Komárkovi, ten myslím, že taky ještě vydrží. Dobře, děkujeme. Takže pan Dvořák chtěl reagovat, ano? A já se omlouvám. Tak já bych jenom ještě reagoval na to, co říkal pan Beňák. Má samozřejmě pravdu, ta míra zodpovědnosti toho jednoho statutárního orgánu je opravdu veliká a je o to absurdnější, že vlastně na bedrech generálního ředitele leží kompletně celá zodpovědnost za to, jakým způsobem se ta instituce chová, ale zároveň by měl naslouchat aspoň doporučením rady, protože s radou v rámci jednotlivých zasedání projednává řadu různých dokumentů. Ale
ale ve finále ta rada za to, co doporučuje tomu generálnímu řediteli, vlastně nemá žádnou zodpovědnost. To znamená ad absurdum, rada ze zákona schvaluje rozpočet České televize a kdyby mi rada schválila takový rozpočet, který mi řekne, abych za ty peníze, které dneska máme na účtech jako rezervu, abych nakoupil vrtulníky, abychom měli lepší zpravodajské pokrytí celé České republiky, tak ve finále ta rada za to ani tu zodpovědnost nemá, protože ve finále tu zodpovědnost ponesu já, takže myslím si, že ta vyváženost mezi kompetencí a současně zodpovědností by se měla v tom zákoně také odrazit. A vy jste před chvílí sám řekl, že vlastně vám nepřísluší jako zástupci, jako generálnímu řediteli televize a tak tady se zapojovat nějak více asi do té debaty o radách, ale přece jenom zkuste trošku konkretizovat, co byste, jak podle vás by to mělo fungovat ten model? Já myslím, že já bych řekl jenom tři obecné principy. Pro mě bude hrozně důležité, pokud v radě jako kontrolním orgánu budou lidi, kteří budou kompetentní, kteří budou vědět, o čem ta televize je. Druhá věc je, pokud se nebudou hrát ty imitované hrátky, o kterých mluvil tady pan Just, a pokud bude opravdu jasné, že ten člověk, který v té radě je, zastává nějaký zájem, ať už je to zájem obce zahrádkářů, anebo je to zájem například hnutí ANO. A třetí věc je, že tam bude jasně nastavená ta hranice mezi tím, co je kompetence generálního ředitele a managementu obecně a co je kompetence rady a že se nebude stávat, že někteří radní se budou pasovat do role jakéhosi virtuálního generálního ředitele, který vlastně by měl tu instituci někam posouvat. A pokud tyhle tři věci budou splněny, tak já jako v tuhle chvíli osoba, která na té židli sedí, a myslím si, že i pro tu instituci to bude úplně optimální varianta. Díky. Tak omlouvám se za to zpoždění. No, dobrý den, Ivan Děl. Já bych chtěl reagovat, co jsem slyšel, myslím, že to byl pan Kotrba nebo kdo. A musím se opravdu ohradit proti tomu. A naopak mě to dává důvod pro to, abych teda prosil, abyste něco, protože já opravdu volbu do rad považuji za asi to nejdůležitější, co je teď v tomto okamžiku. A dává mi to naopak důvod, že rady by měly být rady nezávislé od politických vlivů. A to, co tady navrhoval pan Kotrba, že pan Just, ten nemá žádný mandát, protože ho nikdo nevolil, kdežto Ivanku Levou volili, já nevím, 15% voličů, tak to naopak dává důvod si myslet, že tady něco, že rada se stává politickým orgánem. Čili já jsem hrdý na to, že Fides nominoval pana doktora Justa a pana doktora Svačinu jako nezávislé odborníky. A já si myslím, že budoucí členové rady by měli být nezávislí odborníci, nebo nezávislí, nemusí to být odborníci, ale nezávislí komentátoři situace z České televizi. Neměli by mít žádný vliv na politické strany. Politické strany by měly svým způsobem kontrolovat, že to nejsou zločinci, že jsou přizpůsobilí být členy právním úkonům. No, ale tím podle mého by měla odpovědnost poslanecké sněmovny končit. Děkuji. Takhle je to v Německu, ano. Prosím vás, ještě jednu věc, než pan poslanec Komárek odejde. A týká se to naší diskuze také. Dneska, a myslím, že včera, prošlo v novinách velká zpráva, že jste navrhl sloučení Českého rozhlasu a České televize. Co na tom je? No, to musíte. Povězte. Mohu reagovat, děkuju. Já to teda říkám s velkou nadsázkou, já se začínám trošku stydět, že jsem 25 let svého života byl novinářem. Já jsem nic takového nenavrhl, ale paní Kalistová už to není na volebním výboru, protože jsme si pozvali, a to korektně, pana ředitele jsme si pozvali nekorektně generálního, od něj naprosto skvělé, že to odmítl, tak paní Kalistovou jsme si pozvali korektně, aby nám právě referovala o tom, jak se připravují nové mediální zákony. A ona nám referovala o nějakých změnách a já jsem řekl, a to jednání výboru je veřejné, takže můžete si to zkontrolovat, pokud budete mít chuť a čas si to poslechnout,
že bychom se neměli bavit jenom o detailech, ale i o takových podstatných věcech, jako se bavíme dneska, to znamená o subjektivitě rád, o tom, jestli by televize neměla mít také nějakou správní radu. A jako jednu z věcí jsem řekl, a pojďme se ale také bavit v diskuzi o tom, jestli není možné sloučit veřejnoprávní média, jak je tomu v případě BBC, ORF, nově na Slovensku. A řekl jsem korektně, že já nevím, jestli by to tak mělo být a že to je, tady jsem takhle jsem na něj ukázal, protože seděl vedle mě, návrh, který konzistentně už 6 let navrhuje a propaguje kolega Jandák. Ale protože teďka jsem, buď protože jsem teďka hlavou volebního výboru, nebo protože se to někomu hodilo, tak to bylo řečeno, že Komárek navrhuje. Prostě stalo se to, je to v pořádku, média pracují, jak pracují, já to nekritizuji, jenom si dovoluji to tady vysvětlit. Díky. Máte další dotaz? My už jsme přetáhli, ano, paní Millerová, už jsme přetáhli čas, budeme končit za chvilku. Jenom takovou malou poznámku ještě, že podle toho zákona, který funguje teď z roku 2001, tak vlastně členy rad navrhují občanská sdružení nebo nějaké instituce, ale de facto velice často se tam dostávají vlastně nominanti, dejme tomu, politických stran. A mě by jenom zajímal názor, jestli by teda nebylo, když už se to bude řešit, jestli by nebylo lepší, kdyby ty politické strany tam tu část opravdu jako nominovali normálně průhledně, že teďka to je takový, že to nominuje třeba svaz hasičů, někoho za sociální demokracii, nebo tak, že mně by přišlo, když třeba paní, dejme to paní Levá, jestliže je odborně na tom dobře, tak ať jí teda nominuje komunistická strana, ať je to zřetelné, tak na to by mě zajímalo názor. Já s tím naprosto souhlasím. Ten problém je, jak říkal pan Justa, imitace. To znamená, nějak je to v Čechách zvykem, že tak předstíráme. Děláme, že je všechno v pořádku a mrkáme na sebe, že to je ve skutečnosti jinak, všichni víme. Tak to je to předstírání, to by mělo skončit. Takže ať je ta rada nebo ty rady více početné, čili třeba těch 30 lidí potom, tam mohou mít politické strany své zastoupení, to bych se ale... Ovšem samozřejmě budou v menšině, přimlouvala za to, aby to nebyly jenom politické strany zastoupené v poslanecké sněmovně, protože jeden z problémů vysílání veřejnoprávních médií je pluralita pro svobodnou politickou soutěž, to je konec konců v ústavě ten princip, to znamená, měly by tam být třeba i strany, které dosáhnou nějakého výsledku, ale nedosáhnou na křesla v parlamentu, takže to by bylo velmi dobré, stejně tak jako ty zájmové organizace. A když mám mikrofon, tak já bych chtěla jednu radu nebo reakci na tu skepsi, o které mluvil pan Just, protože já samozřejmě ji mám v sobě taky, o tom se debatuje, si vzpomínám, když byla televizní krize v roce 99, jestli to si vzpomínám správně, tak bylo plné Václavské náměstí, tehdy měl projev Vladimír Špidla a sliboval, že ten zákon změní. A tahle ta atmosféra euforie a mysleli si všichni, že tím náměstím už je to vybojováno, tak to tak není. Já si myslím, že pokud nebude vyvinut opravdu veliký, soustředěný tlak dohodnuté nějaké občanské veřejnosti odborníků, kteří vyvinou velký tlak na poslance a vládu, samozřejmě je lepší, aby to předložila vláda, protože pak šance na přijetí toho zákona je mnohem větší. Takže když nebude tento tlak, tak ti politici prostě to nebudou chtít udělat. Znám tu atmosféru, seděla jsem tam roky a to prostě, i když najdete pár ochotných poslanců, tak ti ostatní to nebudou chtít. Takže prosím, je to taková rada vám, ten tlak musí být prostě velký, aby do konce roku to mohlo být předloženo. Nestačí jenom ty přísliby, těch jsem prostě slyšela hodně za ty poslední roky. Děkujeme moc. Já chci zase ale na druhou stranu zmínit, že to slovo tlak je prostě vnímáno taky dost negativně a tady možná, i když nelze věřit, že jo, všemu, co tady zaznělo, jako myslím všem těm optimistickým nadějím, tak přece jenom tady v jednu chvíli zazněla taková představa spolupráce třeba mezi panem Komárkem a panem Šmídem, nebo i tady se zástupci Arasu, tak jestli tohle je ta cesta, která doposavat nefungovala, jakou šanci dáváte třeba vy tomu, že se profesionální organizace spojí právě třeba s paní Kalistovou nebo s jednotlivými poslanci a že se konečně hnou ledy v tom, o čem se tady 10-15 let diskutuje? Já bych na závěr, že pozitivně, že to je dobré, že to je vůle prostě obou těch největších stran. Takže vlastně takový optimistický vizvění.
A prý už to bylo, tady slyším bez mikrofonu. Pardon, tak kvůli zápisu ještě bylo, jednou. Pesimismus. Že bych jako na závěr vlastně řekl, že vlastně takový optimistický vyznění je to, že vlastně tady je politická vůle dvou největších stran se pravděpodobně na nový konstrukci domluvit. A zaznělo tady, že prý už to bylo v minulosti a navíc paní Marvanová pochybuje, že ani neví, že je tady ta schoda těch dvou nejsilnějších. A paní Kalistová slíbila na odchodu, že se nám určitě pozve Arasu, takže to je takový dovětek. Takže jo. Tak děkujeme. Má někdo něco zásadního, protože myslím, že to můžeme každou chvíli ukončit? Pardon. Tak já vám asi za FITES, za ARAS, za organizátory děkuju. Měli jsme vymezenou hodinu a půl. Díky, že jste to vydrželi v té zadýchané místnosti a snad někdy příště navážeme. A děkuji všem panelistům a všem odborníkům. Děkujeme. Hezký večer. Jinak teď by mělo proběhnout udílení ceny ARASu za rok 2013. Ano. A po té ceně je tady pro vás připraveno malé občerstvení. Vydržte, ještě nikam nechoďte. Hezký večer, nikam nechoďte, bude se předávat cena ARASu.